radostí. Bylo to pro mě veliký překvapení, protože když mi kluci volali, tak říkali, že potřebují někoho ze Sudet. Tak já jsem samozřejmě exemplární příklad ze sebe. Ale pak jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, proč to chtějí, jak jsem říkal, třeba jsou taky ze Sudet, oni jsou skvělí. Takže, každopádně... Tak to jste mi měli říct dřív, mohl se být mít trapnej. Dobře, tak jeden zástupce se Sudet. No každopádně jsem si u toho říkal, že když oni jsou skladná, já jsem ze Sudet, že možná jsem opravdu málo kolektivně halucinoval teďka. Zatím jsem to zvládal individuálně, kolektivně mi to nikdy nešlo. A vzhledem k tomu, že jsem abstinující alkoholik, tak jako vymyslel, že to pokřtím kafem. Zrnkovým. Ale Davide, abych, protože si pamatuju, když si nám jeden kamarád křtil desku solí a rýží. A všechno jsem to měl potom kilo soli a rýže jsem měl v efektech a v kytaře. Tak jsem mu říkal, že to vemu radši těma zrnkama, ty se líp vybírají potom z toho. A ty si neřek si to reklamní okénko, že máš skvělou kavárnu. David má skvělou kavárnu na Vinohradech. A já myslím, že teď jsme to musím. Ale jestli je tohleto součást halucinace kolektivní, a OK, beru to. Je to to, on mi za to zaplatí. Můžeme pak ještě probrat to, že Jakub tady přines spoustu moštů, musel jsem ho vypít 2 litry z jeho sadu. Kdyby to na vás bylo moc, tak asi stejně už nic, já teďka neodejdete vlastně. Každopádně si tady můžu dát několik reklamních okének. Petr evidentně se chystá taky na ně. Já jsem jenom chtěl říct, že neodejdete, dokud každý nevypijete 2 litry možná. A pak odejdete hodně rychle možná. Prej je nepasterovaný. Na ty piváky to bude dobrý, na ten možná. Jo, už to tady kolega jeden říkal, že s pivem to chutná nejlíp, ale myslím si, že v Čechách s pivem chutná nejlíp i telefonní seznam. Bylo to halucinogenní. Která je tomu kafe tak trochu podobná a více váže k tomu klatu. To je každopádně nejlepší reklamní obchod. My Sudeťáci se rodíme v Kladně a proto máme zřelý vztah k jisté komoditě, která se na Kladně dlouho těžilo. Mohli jsme se ještě jako přivíst až havej ingot, ale to už jako to úplně jako to nechtěli to vzít, já mají. A tak chlapci přinesli takový nerost. To je krásně vždycky. Já když jsem byl malý kluk, tak nám toho vždycky přivezli 60 metráků na zimu. My jsme drámové nám to pomáhali potom spádat. A já jsem si měl vzít ten křes kytaru s černým hmatníkem.